Čus, já vás všechny vítám u mého dalšího videa. Dnešní video má název Top 5 světových záhad a je tam hashtag 2. Hashtag 2 tam je, jelikož už jsem jedno takové video točil, ale našel jsem další zajímavosti, záhady, které jsou dost creepy, o kterých bych vám moc rád chtěl říct. Takže jsem si řekl, že natočím druhý díl. Ještě než začneme, moc bych vás chtěl poprosit, abyste mi hodili odběr se zvonkem, ať vám nic neutekne. Mě to podpoří, všichni budou spokojení. A taky mi můžete hodit follow na můj osobní profil na Instagramu, odkaz máte v popisku. Já už to nebudu dál zdržovat a jdem na to. První záhada. Japonské plovoucí město duchů Gunkanima. Ve skutečnosti se toto místo jmenuje Hashima, ale dostalo přezdívku Gunkanima, což znamená bitevní loď, protože silueta ostrova z moře připomíná právě tohle. Do roku 1974 se zde těžilo uhlí. Vlastně ostrov byl postaven právě kvůli tomu. Ale během druhé světové války sloužila Hashima jako tábor nucených prací pro zajaté Korejce. A mnoho z nich zde zemřelo velmi krutou smrtí. Počasí je zde tak drsné, že je ostrov přístupný jen 160 dní v roce a kdo na něj chce vkročit, musel ještě do roku 2009 podepsat vládní revers, že nebude nikoho žalovat. Proč se mu lidé vyhýbají? Vypadá jako nějaké místo z apokalyptické budoucnosti a dokonce jsou záběry ostrova používány do dokumentárních filmů o tom, jak to tu bude vypadat po světové katastrofě. Kdo na ostrov vejde, buď nepřežije, nebo bude proklet. Krání ho utýrání duchové zajatých Korejců, kteří na nevítané návštěvníky sesílají zlo. Druhá záhada. Pekelná nemocnice Helingli. Má slovo Hel přímo ve svém názvu. Hel znamená peklo. A vlastně to není nemocnice, ale blázinec. Najdete ji v anglickém jižním Sussexu a funkční byla až do roku 1994. Jenže když se podíváte na fotky, vypadá to, že lidé z ní utekli skoro před 100 lety. Doživotně tu drželi ty největší šilence a mentálně narušené lidi, kterým podle pověstí velel sám vládce pekel. Byli lidé v Helingli opravdu posedlí ďáblem? Podle místních, kteří žijí ve stejnojmenné vesnici, ano. Důkazy o jeho existenci najdete na každém kousku této obrovské ruiny. Šílenci tu zanechávali podivné vzkazy, které jsou na zdích namalované dodnes. Několik sester záhadně zemřelo a nemocniční personál kolikrát musel přetírat cely, na něž chovanci malovali pentagramy a podobné špásy. Že je Helingli opravdu pekelné místo, dokazují i dokumentační fotky, které vypadají jako z hororu. Ne nadarmo se fotkami inspirují mexičtí a španělští filmaři, kteří natáčejí ty nejlepší duchařské thrillery. Do blázince nikdo z vesničanů nevstoupí, jen další šílenci, co mají pro strach uděláno. Třetí záhada. Tajemná hora křížů v Litvě. Byl by to litevský kopeček jako každý jiný. Nachází se 11 km od města Šiauliai, ale stal se symbolem odporu proti sovětskému útlaku. Někdo v první polovině 19. století na pahorku styčil první dřevěný kříž jako památku na padlé z listopadového povstání a brzy se stavění křížů stalo místním zvykem. Kříže dřevěné, kovové i plastové tam začali stavět lidé jako památku na vše, čím Litva kdy prošla. Nakonec dostal pahorek jméno Kryžiu Kalnas, čili Hora křížů. Zradila sovětské buldozery neznámá energie? Křížů je tam na desítky tisíc, nikdo to ještě nespočítal přesně. Lidé je stavěli hlavně jako vzdor sovětské okupaci a Rusa to tak namíchlo, že tam přijel z buldozery, aby pahorek srovnal se zemí. Poprvé to zkusili v roce 1961, ale do dvou let tam stály kříže nové. Pak se Rus vrátil znovu, aby vyvrátil kořeny tohoto odporu, ovšem ani po druhé se nepovedlo pahorek zničit a sovětské buldozery záhadně přestávaly na místě fungovat. Nakonec musel přijet papež Jan Pavel II., aby místu požehnal a věnoval mu dřevěnou sochu Krista. Dnes je to poutní místo, kam jezdí lidé omdlévat. Doopravdy, prout energie vytvořený vlastně lidskou rukou je tak mocný, že se lidem na pahorku dělá mdlo. Těly návštěvníků procházejí vibrace a cítí tlak v těle. Někteří nápor nevydrží a sesunou se rovnou k zemi. Údajně se na pahorku nedá dlouho vydržet. Síla tryskající energie je až příliš vydatná. Čtvrtá záhada. Brána do pekla na hradě Houska. Marně byste hledali v Čechách strašidelnější místo, než je tajemný a řádnou dávkou hrůzy lákající gotický hrad Houska, který najdete asi 50 km za Prahou v obci Blatce. Husté kokořínské lesy zaručovaly nepropustnost a asi proto si tohle místo vybral král Přemysl Otakar II. Pro zbudování svého dalšího panovnického sídla, a to na místě již údajně jednou zbořené stavby ze 6. století. Historie hradu byla divoká. Padal do vlastnictví hned několika pánů, až se nakonec za doby první republiky stal soukromým majetkem továrníka. Poté z něj byl archiv státní knihovny, měl sloužit jako sanatorium pro zaměstnance chemičky a nakonec jej po revoluci vrátili potomkům jednoho ze šlechtických majitelů, kteří nechali hrad opravit a povolili vstup veřejnosti. Buď na Housce noc přežijete, nebo zešílíte. Za bílého dne je to opravdu líbivé majestátní místo, hemžící se stovkami návštěvníků. Ale přes noc se mění v pekelnou zkoušku odvahy.
Hrad je zbudován na skalní průrvě, kudy vede údajně cesta přímo do pekla. Už to samo nabízí otázku, proč Otakar vlastně na skále hrad stavil. Houska totiž stojí na nesmyslném místě, obchodní cesta byla daleko, voda byla daleko a v okolí není podle nálezu nic, co by měl hrad vlastně bránit. Tedy sama jeho existence je první záhadou. Historici navíc nerozumějí jeho architektuře. Je stavěn tak, aby chránil něco uvnitř a nikoliv, aby se bránil nájezdům zvenčí. Nad pekelnou průrvou stojí hradní kaple a pod ní je dle pověsti labirint podivných chodeb, kde se mají ukrývat kosti nelidských ostatků. Během nájezdu zdivočilých Švédů, kteří v Čechách loupili a plenili během 30leté války, tu měl místní myslivec posvěcenou kulkou zabít jejich maršálka. Jeho duch dodnes děsí návštěvníky. Ovšem největším lákadlem je postava neznámého černého mnicha bez obličeje, který právě chrání bajiny vstup do pekla a brání všem, kdo by se chtěli dostat do podzemních chodeb pod kaplí. Podle pověstí se tam ukrývá nebezpečné zlo a mnich je na stráži, aby nebylo nikdy vypuštěno. Kdo bude chtít na hradě přenocovat, toho čeká noc plná hrůzy s neodbytným kapucínem, který má za úkol vyhánět všechny opovážlivce, co si troufnou zde přečkat do rána. Pověst je tak silná, že se o to lidé pokoušejí co chvíli. Místní kastelán ale vypráví, že lidé se na hradě tak bojí, že někteří z nich spí jen v kruhu kostelních svící, aby odehnali zlo. Někteří noc přežili v pořádku, jiní potvrzují vše, co se o hradu povídá. Někdo je ve tmě sleduje, slyší kroky, zvuky a i ten tajemný mnich byl několikrát spatřen. O noc odvážných se pokoušeli lidé už od dob vzniku pověstí a původní obyvatelé Blace bývali svědky toho, že nocležník z housky vyšel druhý den ráno úplně šedivý hrůzou. Pátá záhada. Strašidelné podzemí jihlavských katakomb. Jihlavské podzemí nepatří mezi naše největší. Tím je znojemské, ovšem jihlavské katakomby se i přesto mohou chlubit asi 25-kilometrovou délkou a něčím navíc, co ve Znojmě podle očitých svědků rozhodně není. Ale o tom později. Zajímavé je už to, že se dodnes vlastně neví, proč katakomby vznikly. Horníci je ve středověku začali hloubit jako sklepy, ale nikdy se nepovedlo prokázat jejich prvotní účel. Nakonec se z nich staly středověké skladovací prostory a za války sloužily jako úkryty pro gestapo. Kdo děsí návštěvníky podzemí? Katakomby prošly turistickým boomem díky reportáži soukromé televize extra.cz, kdy v nich před lety přenocoval novinář Stanislav Motl a povedlo se mu natočit ducha, nejspíš nacistického vojáka. Záhadologové měli pohotovost a do katakomb instalovali různou techniku s termovizí, měříče teplot a citlivé mikrofony. Výsledkem je, že se paranormální projevy, jakési ektoplazmy, povedlo vědecky prokázat. Teplota místa u výklenku, kde se duch zjevuje, samovolně kolísá a mikrofony zachytily podivné zvuky. Existují stovky očitých svědectví návštěvníků podzemí, kteří viděli procházející stín postavy, někteří dokonce člověka v mnišské kápi a slyšeli tajemné kroky a klepání. Ať tomu věříte nebo ne, jihlavské podzemí má tak strašidelnou pověst, že by v něm určitě nikdo přespávat nechtěl. Tak jo, tohle byl konec videa, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě mi nezapomeňte dát like, napište mi do komentářů, jestli chcete takové delší, obsáhlejší videa, kde se toho fakt dozvíte hodně, já si myslím, že to je pro vás určitě vhodnější než ty dvouminutové. Jestli chcete i další videa, tak mi určitě nezapomeňte dát odběr se zvonkem, jak jsem řekl na začátku. Hoďte mi follow na osobní profil na Instagramu a na Instagram strašidelnefakty.cz. Já se s váma loučím a vidíme se příště. Ahoj!